ako pomáhať ľuďom. Pomáhať ľuďom. On sa viac zaoberal s tým, než tým, že aby zachránil svoju rodinu. A to ho tak oddelilo tak trošku od Boha. Aj spadol, poviem tak. Spadol do takého stavu, čo viem, že sme tu viacerí, ktorí sme to robili, hej, ale nechcem to spomínať. A tak som mu zavolal a hovorím mu, a stále tie slova svoje hovorí. Ja mám srdce toto robiť pre Boha, ja mám srdce toto robiť pre ľudí, ja toto mám. Ale povedal, hej, polóky správa, pomaly, neutekaj. Jedno slovo som povedal. A stará sa o svoju rodinu. Tu sa tak zastal a hovorím mu, Hala, brače, Bože slovo hovorí, že staraj sa najprv o svoj dom a tak sa staraj aj o iné. Ja ti to dám, ja ti pridám, aby ty si sa staral aj o iných. Neboj sa. Len najprv zachrán svoju rodinu. A tak on vyšiel mi hovorí, ale more, čak je vieš, ja toto a ja toto, ja chcem toto robiť. No, kľudni sa. Veľmi som mu tak nadal, tak tvrdo som mu vážne, ale vidím, ďaká Bohu, že tak ho to donieslo, vidím. Viem, že ho to donieslo do správneho. Lebo takedy je tak, že povieš bratovi a v láske nepochopí ťa. Tak v láske napomínať. Nepochopí ťa a stále bude robiť to svoje. Ale takedy aj Boh kričí. Keď viete, Bože slovo nekričal, Ježiš Kristus vo chráme. A tak mi to tak bolo, hovorím, tak je už pozná Ježiša Krista, pozná jeho slova, hovorím, tak jak si mám rozprávať? Tvrdo. Boh mi hovorí tvrdo, aby sa poučil. A tak som mu tak nadal, nechcem to spomenať, lebo je to také... je to také, že vážne, že až do srdca. Že tak ktorý brat mi už nevolal, vzťah by sme sa, akože vzťah už by sme nemali. Tak som mu to tak nadal. A tak sa zastal a jedno slovo som povedal. Vyšlo dosť. Keď chceš svoju rodinu zachrániť, najprv sa staraj doma, aby bola tvoja žena zachránená, aj tvoje deti. Toto ostatné nechaj, ty sa nestaraj o iných, lebo Boh sa stará o nich. Oni vedia, že či majú jesť, či nemajú jesť. Boh vie, každý vie. Ale jedno som povedal, Ríšo, stopni. Ty sa staraj o to, o tvoj duch, aby rastol a dokáž sa Bohu, nie človeku. Lebo človek ťa nespasí. Iba Boh ťa môže spasiť. A zase prídem do toho, že tak Ríšo bol taký, že silný koreň. Silný koreň, poviem tak, jak je. Ja som s ním prešiel veľa vecí a vďaka milosti Božej mal som ho veľmi na srdce, lebo Božie slovo hovorí, že vy, ktorí ste silnejší, umýte sa toho slabého. He? A to som spravil. Som počul na Boha a povedal som mu dosť. Nakedy ma stopni, staraj sa len o seba, aby ty si bol zachránený a tvoja rodina. A tak nechcem povedať tie slova, lebo to sú tie slova, ktoré vážne, možno takého to môže porušiť, ja neviem, vážne, ale poviem. Povedal som mu, dosť, prekýde tu, preber sa, čo chceš robiť. Ty chodíš do herní, ty chodíš toto robíš. Bohu sa to nepáči.
Ako chceš ty robiť dačo pre Boha, keď ty robíš tie veci, ktoré sa Bohu nepáčiš? Dosť. Buď sa rozhodneš žiť s Bohom naplno, alebo nie. Vráť sa do sveta. Vráť sa do sveta, lebo nezabudni, že Boh je aj milostivý, ale je aj, ktorý karhá. A veľmi karhá. Hej, neumestí. Buď sa prebereš, alebo nie, i do sveta. Boh není herňa, že ja keď prídem a len dám napríklad tie 2 euro a budem hrať. Boh není ten, že sa môžeš hrať s Bohom. Bože slovo hovorí, boj sa Boha. Preber sa. A keď nie, už mňa ani nevolaj. Keď sa neprebereš, dosť. Boh môj není herňa. Môj Boh je Bohom. Bohom poriadku, Bohom lásky, Bohom uzdravenia. To bolo všetko. Už ďalej nechcem rozprávať, lebo máme ešte ďalej témy. Nechám ženu, nech to tak vysvetlí ona tiež. Šalom, šalom. Ja by som chcela len dodať, že bola som toho svedkom, jak môj manžel rozprával s bratom, s Rišom. A opakovalo sa to viackrát, že mi manžel povedal, že proste hrajete automaty a veci, hej. Ale ja som mu povedala, že tu nie si o to, ale aby si súdil človeka. Pretože ja som to tak pochopila, hej, že on súdi a toto, tamto. A on mi povedal, nie, ja sa bojím o brata, pretože sme v posledných časoch a nevieme, kedy Pán príde a ja nechcem, že by brat tu ostal. Keď chválime tu na zemi spolu Boha, tak chcem, aby sme chválili všetci spolu. Keď ho vidím na zemi, tak ho chcem vidieť aj v nebi. Aby chválil Boha s nami. Bál sa o ňo. Ale mne to tak bolo ťažko na srdce, pretože koľko razy Rišo volal, povedal svoje slabosti, hej, a videla som, že je oslabnutý na duchu, že už on robí všetko vo vlastnej sile, pretože už nevládal, že už robí z tela, hej, ale on mu tak veľmi natrhal. A on Rišo nikdy mu nepovedal slovo, alebo že by sa pohneval. Nie, stále som videla, že má zle hlavu, ale dokonca plakal. Mne tak bolo ťažko na srdce. A ja hovorím, Romane, Zuzia, čo mi telefón z mene tu dala. Ja ti dám, počkaj, za brata. Bolo mi ťažko až do plaču, nie? Dal dole telefón a začala som sa s ním hádať, ale naozaj, aj plakala som. Hovorím, ty mi takto nerozprávaj s bratom, pretože vy ste tu moji rodina, hej. Ja som viac s duchovnou rodinou, hej. Mám rada aj svoju rodinu pokrvnú, hej. Ale držím sa podľa Božieho slova, jak Boh hovorí, tí sú moji bratia a sestry, ktorí činia vôľu môjho Otca nebeského. A ja milujem aj pokrvnú rodinu, ale aj svoju duchovnú. Ja som šťastná, keď môžem byť medzi vami a spoločne chváliť svojho Boha, pretože tam je tá sila v jednote. A ja som mu tak aj vynadala, aj všetko, aj plakala som. Takto s mojim bratom rozprávať nebudeš. Aspoň predo mnou nie. Ale potom on začal mi rozprávať, že aj on plakal, hej. Začal rozprávať, že veľmi mu je ťažko na brata, pretože to Boh nenávidí. Boh je milostivý, ale nemôžeme teraz zneužívať Božiu milosť. A mali sme tak, myslím, že cez Messenger sme mali skupinku, tak pamätám, a zrazu prišiel Luka Rišo do bytu, ale nevolal, proste nič. Nečakanie, ani si nesadol, začal plakať. A asi modlitebná, tak sa mi zdá. Objali sa a začali plakať. Ja som vtedy tak začala plakať. Ale nikdy Rišo nepovedal, že nerozprávaj so mnou tak, alebo nie, vôbec nie. Dal dole hlavu, začal plakať. Objali sa, som tak začala plakať, že vidím svojho brata u mňa a pýtal pomoc. Netelesnú pomoc, duchovnú.
Priznal sa vo všetkom, čo robí, kde je slabý, všetko. Modlili sme sa spolu. A vtedy povedal Rišo, že teraz mi spadol kameň zo srdca a už nemusím tieto veci robiť, pretože už dneska som oslobodený. Amen, aleluja. Vtedy som pochopila jednu vec, jak Božie slovo hovorí, že vy silnejší na duchu, ujmite sa toho slabšieho. Podporujte ho. Ja nemusím byť s vami 24 hodín, aby som vám povedala bratom a sestrám, že vás milujem, ale v duchu som s vami. Amen. A ja vás takisto prosím, keď uvidíte, pretože je to vidno na človeka, kedy tak trošku pada, hej? Alebo slabne. Ale mňa tak stále pozbudzuje teta. Cez Messenger, naozaj. Silva. Modlíme sa. Vďaka Bohu. Ale aj ja vás prosím, keď uvidíte, pretože to nie je hanba. Hanba je, viete čo? Keď spravím hriech a nepriznám si ten hriech a neospravedlním sa Bohu. Je to hanba. Neospravedlním sa. Ale aj Božie písmo vraví, že vyznávajte si hriechy navzájom a modlite sa jeden za druhého. Aj vy, keď uvidíte na mne, že niekde som slabá, zavolajte mi, alebo príďte ku mne a pomodlite sa na mňa. Pomodlite sa so mnou. Dneska vidím, že všetko, čo robil Milan, nebolo to z tela, ale naozaj to bolo od Pána, pretože Pán si používal moju manžela na môjho brata a dneska sa učím od Ríša veľa vecí. A dneska počúvam také modlitby krásne, že ja som mu povedala, že ty budeš biskup. Také silné a mocné modlitby, krásne. A dneska ja nevidím na človeku, že nemôže tu stať, pretože si spravil to a si spravil to a si... Nie, to je už Božia práca. To nie je moja práca odsudzovať človeka. A ja neviem, či ten brat bol na kolena a spravil pokánie a ja to neviem. Nie. Boh povedal, že všetci a choďte a hlásajte evanjelium. On nepovedal, ty si spadol, ty si spravil to, ty nechod nikde. Nie. Ja tiež potrebujem duchovnú pomoc, tak ako aj každý. Nikto nie je dokonalý a ani zbory nie sú dokonalé. Takže modlíme sa jeden za druhého, ja za vás, vy za nás. Amen. V mene Pána Ježíša Krista buďte všetci požehnaní. Amen. Halleluja. Halleluja. Díky bratře Milane i sestro Petro. Nebylo to jenom o tom, já se nestydím za mé hříchy, který jsem páchal. Nebylo jediný problém můj, světský problém, že jsem na automaty. Deprese, nervy, výbušný člověk. Nebyl jsem trpělivý. Když nebylo pomín, tak jsem byl tvrdohlavý. Když nebylo pomín, udělal jsem velký halo. A to stálo, co to stálo. A mohl přijít aj Goliáš. Není o tom, jak jsi silný, že máš ruku 70. Ale pokud nebude pomín, dneska neodejdeš. Dneska tě zničí. Ale o tom potom. Ale Bůh přišel se Duchem Svatým. S Duchem Svatým. A jenom tak z profilu se na mě oba dva koukali, Boží trojice. A když přišli a zaťukali na mé srdce, já jsem si tě vyvolil, to ne ty mě. Jan 15:16. To já jsem si tě vybral, to já jsem si tě povolal do služby, aby si mě sloužil. Jestli se chceš stát Boží dítětem, budeš muset trpět. Vem si kříž, který jsem ti dal na srdce. Není to o kříži, jak každý si myslí, že bereme
vědecky bylo tak nějak dokázané, že vážilo kříž, který měl Ježíš Kristus 180 kg. Ale není o ty kila. Jde o to, že Ježíš Kristus s Duchem Svatým přišli, zaťukali na mě, dali mě kříž na moje srdce. Jestli chceš se stát Božím dítětem, budeš muset trpět. Neboť já už jsem vytrpěl. Já už jsem tě vykoupil. Já už jsem své udělal na onem kříži, na oné Golgotě. Teďka ukaž ty na oplátku, co jsi ochoten pro mě udělat. Až kam zajít. Wow. Ale jenom tak na mě koukali z profilu. Ale cítil jsem to světlo, ty paprsky od Ježíše Krista, skrze Ducha Svatého. Ta přítomnost, když si to představím teďka, tak i vidím Boží trojici přede mnou. Jak mě očisťovali. A každý den i tebe očišťuju. Skrze Ježíše Krista, jeho krve. Tady je možná příklad, to mám o něčeho jiného. Ale ty rány, co tu mám, přijde Ježíš Kristus, volej na Ježíše Krista. On přijde, vezme svůj olej a pomaže tvoji ránu. To je kde? Ne na ruce, ne na noze, ale v tvém srdci. Amen. Já jiného doktora neznám, než jediného, pravdivého, živého Ježíše Krista. A když jsem poznal Ježíše Krista, jednou nohou jsem byl ve světě, druhou nohou jsem byl v církvi, dá se říct. A tak jsem tak jsem dělal. Furt. Jedno dopředu, jedno dozadu, nahoru, dolů, furt. Až jednoho dne si použil bratra Milana a její sestru Petru. A skrze ně oni byli ten kanál, bo Bůh ví, má s každým jedním z nás plán. Amen. Potom půjdu do slova, trošku hlouběji. A použil si jako prostě jak to mám říct, ten průchod mezi mnou a Bohem si je použil. Tu konekci. Ty mu dneska řekneš to a to a to. A já jsem to přijmu. Kdybych ještě byl ve světě, už mu nadávám sprostě a já nevím jak. Cigánský charakter, no, co mám říct, Romano, ne? Takže a tak dále a tak dále. Bůh mě tak zavřel pusu, že jsem musel jít na kolena. Že on chtěl, abych šel na kolena. On chtěl, abych nemluvil, abych neodpověděl bratři či sestře, že more, jak to se mnou mluvíš, tak kdo jsi? A to jsme se jenom znali asi 2 roky, Milan? No asi nějak tak. Co to je 2 roky? To není nic. A to, že jsme byli jenom na Messengeru, ne každý den tak společně. 2 roky. Jsi s bratem, sestrou, kterou ještě pořádně neznáš, kterou ještě nemáš takovou důvěru, ale Bůh ti zamkne pusu. Bůh udělal tak, aby šel na kolena. Dej dolů hlavu a jenom poslouchej, co já ti odkazuju skrze mého bratra i sestry. A ukážu na vás. A to, že byli facky, věřte tomu, bratři nebo sestry, nakolik vás znám, nebudu zpochybňovat, ale určitě tu někdo je, kdo by to nevydržel. Až tak, to, co on mě dal. Slyšeli jste sami, sestra říkala, že brečela, se s ním hádala kvůli mě. Však ztratíme bratra. To tak si nemůžeš mluvit. A oni už mezi tím byli 10-12 roků v Kristu. Takže už vědí, jak mají zacházet s novým bratrem, či sestrou, či rodinkou. Moje žena ani ne na to. Že by řekla, jak to s tebou mluví? Nebo jak to s tebou mluví sestra? Kdo jsou vůbec oni? Protože byli takový facky. Když si na to vzpomenu. Víte, co někdy to zlé je na něco dobré.
projít, propalovat. Ale v tom je Bůh. Potom, když si na to dneska vzpomenu, z jedné strany si na to nerad vzpomínám, ale z druhé strany v tom dobrém si na to rozpomínám rád, protože Bůh tě propaluje, aby si byl to čistý zlato, aby si byl čistá ovečka. Nebo on tě chce, aby si byl v tom stádu s ním, aby si on následoval Ježíše Krista. On tam chce, aby si byl v tom stádu. On nechce, aby si někde byl tam. Já jsem si tě vybral. To neví mě. Když jsem si přečetl poprvé v mém životě toto slovo, Jan 15:16. Wow, to se mě velice dotklo. Bůh si mě povolal, Bůh si mě vybral. Tak jak? Okamžitě máš milion otázek. Tak jak já? S mým charakterem, s mým toto a už kladeš 1000 otázek. Dej na samou ty otázky. Jednou si tě vybral Bůh, smír se s tím a buď připravený na to, že tě bude propalovat, aby ta ovečka byla čistá. Já neříkám, že už jsem ve hříchu, ale už vím, jak zakročit každý den v tom hříchu. Bo vím, na koho volat každý den. Či vědomě nebo nevědomě. Duchu svatý, jestli něco dělám špatně, okamžitě. Ještě nedávno mě nejstarší syn volal a tak mě vyprovokoval. Tak se ho chtěl použít, že mě vyprovokoval. Řekl jsem mu 3 slova, ale okamžitě Duch svatý zaťuká na moje srdce. Dost, ty takhle nemůžeš. Ty jsi Boží dítě, ale Boží dítě nemluví takto se svým synem. Nebo i ty musíš mít se svým synem, se svýma dětima trpělivost. Tak jako já mám s váma. Někdy už, já jsem už mezi tím otec, ale vy starší. Kadejšaj Penelope, či Marek, či bratr Ďoti, nebo starší sestra Monika, či Petr, starší bratr, už ví, jaký má starosti. Celý život měl starosti s Peťou, či někým jiným. Či zaznáčila ona. Agor, jakou trpělivost musí mít s náma náš otec. Neskutečnou. To nikdy nepochopíme. Já nepochopím. Když koukám dneska na ten svět, jakou má trpělivost, či to je křesťan nebo nekřesťan, ale jakou má trpělivost. A tak to měla trpělivost aj jsem. Ještě furt budeš dělat. OK, dělej postý, já tě nechám se výrat. Až jednou, jako když děcko vezme zapalovač a spálí si ruku. Jej, mamo, apo. Laví ho. Tak jsem se spálil, že jsem už neměl sílu na duši, na těle, na srdci. A ani na mysli už. A už jsem volal. Už jsem šel na kolena, už jsem plakal. Bože, sešli mě někoho, kdo mi pomůže. Bože, pomoc mi. On chce, aby jsme každý den volali Ježíš Kristus, pomoc mi. Jak říkám, já jiného doktora neznám. Já uzdravitele na tomto světě neznám než jediného všemohoucího Ježíše Krista. Amen. A použil si. Proč? Oni viděli potenciál ve mně a já v nich. Že něco budeme mít společného. Kdy bratr a sestra, oni spadli jednou momente, kdy byli oni slaví, ani nespadli. Bo co to je spadli? Já nevím, co to je spadli. Či neříká nám Boží slovo, že já vás chytím? Ježíš Kristus. Nikdy nás nenechá spadnout. Ale nechá tě někdy tak spadnout, aby si uvědomil, někdy na mysli a i srdci, že co si udělal. A na to máme návod, co máme potom dělat. Ale to nikdy na jindy. Ale my jsme viděli v sobě potenciál, že my něco, Bůh má nějaký plán mezi s námi. Já miluji, jak mnohí z vás víte, že miluji modlitby, že někdy se tak ponořím do Ducha Svatého, že až někdy mluvím tak s Ježíšem Kristem skrze Ducha Svatého, že tam se na takové otázky, co až si možná za celý život bych si nikdy neptal, kdybych zůstal ve světě. Řeknu vám jenom jednou moji oblíbenou otázku. Bože, Bože, a co teďka děláš?
jako kdybych zavolal Peťovi, Peťo, co děláš teďka? Sokre za kanáke. Tak hraju teďka chválím Pána. Amen. A někdy jdu tak do modlitby, že tam se Boha, co teďka momentálně děláš. Já říkám, že pokaždé mě ukazuje. Ale když mi to ukazuje, jsou tam aj hezké věci, ale na i nehezké věci, kde vidím aj moji rodinu, kde vidím aj křesťany, kde vidím aj církve. Toto je pláči. A jenom ukazuje, vidíš, když to budete činit, když to budeš činit, kam se dostaneš. Ale záleží na člověkovi, co chceš. Máme svobodnou vůli, kam chceš žít. Ale pojďme do slova. Římanům 15. kapitola, 1. verš. Haleluja, Bůh je dobrý Bůh. Já děkuju, že jsem ho spoznal v mém životě. Jak říkám, lepšího uzdravitele tu na zemi a jak nebi není. Je Ježíš Kristus. Ono je těžko někdy přijmout od bratra slova. Že někdy přijde do tvého domu nebo ty k němu a řekneš mu, a co děláš? Napomínáš ho. Chceš mu dobro, nechceš, aby zůstal někde. Však i vlastnímu bratrovi či sestře řekneš to, co jsi řekl matce, to, co jsi řekl otcovi, nebylo od tebe hezky. Už ho napomínáš, ale chceš mu dobro. Ale ne každý v dnešní době je přijmout. Není každý otevřený přijmout to dobro. Co si myslíš o sobě? Kdo jsi ty? Bůh? Víte, co nám hodně lidem chybí? Pokora. Přijímat o toho druhého. Nejde o to, či to je pastor, či to je diakon, či nějaký služební. Nejde o titul toho člověka, ale jde o to, že já jsem si furt říkal, když mi napomínal Milan, on mě chce dobře, že je to můj bratr. On má víc zkušeností než já. Jinak by nebyl tam 12-13 let v církvi. Že chce každému dobře. On nechce, abych já spadl někde skončil, možná v lázinci, možná v psychiatrii, nebo já nevím kde. Nebo i někde jinde, třeba pod zemi. Ale chtěli mě jenom dobře. 15. Takže Římanům 15. kapitola 1. verš. My silní musíme nést slabosti těch, kdo silní nejsou. Nemějme ohled jen sami na sebe. Ještě jednou. My silní musíme nést slabosti těch, kdo silní nejsou. Nemějme ohled jen sami na sebe. Ale každý se snažíme vyhovět bližnímu. Komu? Bližnímu. Vyhovět mu. Usilujme o prospěch a posilnění druhých. Vždyť ani Kristus, poslouchej dobře, pralapeně, vždyť ani Kristus nebral ohled sám na sebe. Wow. Naopak je psáno, urážky těch, kdo uráží tebe, na mě dopadly. Všechno, co bylo v minulosti zapsáno, bylo zapsáno pro naše poučení. Abychom díky vytrvalosti a povzbuzení, které je v písmu, měli naději. První 3 verše jsou mocní. Starší sestra Monika, můžeš přečíst slovensky? Sláva Bohu. My silní sme povinni znášať slabosti slabých a nie páčiť sa sebe samým.
Nech sa každý z nás páči blížnemu na jeho dobro a na budovanie. Lebo ani Kristus nehľadal, čo by sa páčilo jemu samému, alebo ako je napísané, na mňa padlo hanobenie tých, ktorí hanobia teba. Amen. Amen. Díky, sestra. Vidíte, zde nám potvrzuje sám Ježíš Kristus. Vždyť ani Kristus nebral ohled sám na sebe, ale vždy hledil na koho? Na tebe, na mě, aby si byl zachráněný. My silní musíme nést slabosti těch, kdo silní nejsou. 1. Tesalonickým 5. kapitola od 14. do 18. verše, ale 14. verš opakuje nám a silný slovo. Klade vám na srdce, bratři, kárejte neukázněně, těžče malomyslné, ujímejte se slabých. Milas, volám, sola nezolale. Se všemi mějte trpělivost. Wow. Boží slovo. 1. Tesalonickým 5. kapitola, 14. verš. Že ujměte se těch slabších. Mějte s ním trpělivost. Jako my. Máme s našima dětima a náš Bůh s náma má trpělivost. I přes to, co děláš, jak funguješ ve svém životě, či církevní nebo necírkevní. Ale toto je Boží slovo. 1. Tesalonický, 5. kapitola, 14. verš. Ujměte se slabých a se všemi mějte trpělivost. 15. kapitola. Když přijmu to trpělivost, přece nebudu zlo oplácet zlem. 15. kapitola nám praví, hleďte, aby nikdo neoplácel zlo zlem, ale vždycky usilujte o dobré mezi sebou, vůči všem. Tam přichází ten příklad, že když nebudu oplácet to zlo, ale budu příkladem těm druhým. Bůh říká nám, dobré mezi sebou vůči všem. Aby jsme byli jeden druhému příklady. Když vidím, že ten bratr je slabší, pojď, budeme se modlit. Nemusíš nikdy moc mluvit, ale pojď, budeme se modlit. Co tě trápí? Řekni Bohu. Bo já nejsem Bůh. Řekni to Bohu, dej to Bohu do ruku. Odevzdej to Bohu do ruku. On ví, co tě bolí. On ví. Bo někdy jsou věci, kde nemůžeme říct, či sestra sestře, či bratr bratrovi, nebo sestra bratrovi a opačně. Však aj moje dcera, vím, že budoucna nepřijde za mnou za otcem, ale za matkou. Bo jsou určitý věci mezi nás, které se mnou dcera nebude moc mluvit, jako s otcem, bo se bude stydět, ale víme, že syn přijde a o Kerdo Palesa. OK. Moment. Než aby jsme vybouchli, bo víme, že my to máme ještě v krvi. Amen, Roma. Co Kerdo? Počávali. Hej! Čaj, kajsa. Výman. A už je to z jedním druhým. Manželka s manželem se hádají kvůli dětem, bo manželka jako matka vždycky ochraňuje ty děti. Víc než ten otec. A kardele, palončane. Zapespená Romanes. Vždycky, ne, to nebylo tak. Ale Bůh ukazuje. Bůh ukáže. A matka může kremovat toho syna či dceru, ale Bůh ukáže ti. Ale chápu to. Chápu to, proč. Mně se to už a i někdy stává. Říkám, nedělej to. Nedělej to. Bo ty víš, že Bůh dřív nebo později mě ukáže, kde je pravda. Bo on ví, že já mám žít po pravdě. Bože, Hermangevo čačepem tu týkal, co keď mi roču. Měsíc, 2, 3, potom mě Bůh ukázal, co můj syn udělal ve škole. Ale OK, to je srdce mačino, chápu.
Nikomu to neberu. Ale o to proto radši běž do pokojíku, jak říká Bůh, jak svaté písmo. Modlí se v pokoji. Přijď do pokoje. Nevybuchni, bo naše první reakce je aj tělesná reakcia, že vybuchneš. Bo chceš mu dobře a v tom dobře ty vybuchneš. Ale už nepřemýšlíš, už nemyslíš ani srdcem. Už nemáš otevřený, v tom momentě zavřít srdce. A tak to zavíráme někdy srdce aj před bratem, sestrou. Modete, ty mě budeš kázat. Ty jsi pastor, ty jsi Bůh, ty jsi já nevím co. Otevřte srdce, bratři a sestry, jeden pro druhého. Nekoukej svýma očima, koukej Božíma očima. Otevř své uši a řekni Bože, jak on se bude zpovídat, jak máme jeden druhému, vyznávejte si, Jakub 5:16, vyznávejte si vzájemně své hříchy. Modlete se jeden za druhého. Však to jsme slyšeli milionkrát, ale někomu tento verš nedochází furt. A mně to nedocházelo. A mně to nedocházelo tento verš. Ale už v dnešní době chvála Bohu. Ale věřím tomu, že aj v tomto verši vyrostú. Vroucí modlitba spravedlivého dokáže mnoho. Vroucí modlitba, zorají modlitba. Geralt. Jděte, stůjte ve víře, buďte stateční, buďte silní. Paťa, ale Devesky, tak věřím tomu, že i můj bratr či sestra, za kterou se budou modlit, budou mu oborou, bude uzdravený. A já věřím tomu, že Petr a Milan věřili Pánu, že můj bratr bude jako já, bude uzdravený. A chvála Bohu za to. A sláva našemu Pánu. Bo dneska stojí tam, kde stojí. Ale věřím tomu, nejde o to, že tu stojí. Bo Bůh má s každým jedním z nás plány. Možná jsi budoucí pastor, možná budoucí kazatel, možná budoucí stavěč církví, který bude sít, bude z města do města, bude sít, bude zasévat. A my přijdeme a budeme ti pomoci a budeme jenom sbírat. Tak to můžeme jeden druhému vypomáhat. Nezapomeňme, bratři a sestry, na jedno slovo. Důležité slovo. Moment. Mocné slovo, každý ho zná. Každý ho zná. Ale připomínám si ho každý den. A tam se ještě furt, i po tolika letech. Bože, ukáž mi v tom víc. Co to vůbec znamená u tebe? Matúš 22 a 37. verš. Matúš 22, 37. verš. Každý ho znáte určitě. Kevin, jsme mluvili nedávno v autě o tom. A sestra Eva asi tak 3-4 měsíce tomu se ptala, co to znamená. Já ti to umím vysvětlit, ale jediný, kdo to může v tobě, ve mně zakořenit, je Ježíš Kristus, Duch Svatý. My to teď to přečteme, ale bratři a sestry, jediný, kdo to může toto slovo ukázat a zakořenit v tvém a mém srdci ještě jednou. Jediný je Ježíš Kristus a Duch Svatý. Já ti to neukážu, já ti jenom můžu přečíst, ukázat, co to asi tak znamená, jak se to dělá. Ale zakořenit už musím nechat na Ježíši Kristovi. Ne, že nejsem hoden, ale slyšte se mnou na to slovo. Sestra, a on mu odpovedal, milovať budeš Pána, svojho Boha, celým svojim srdcom, celou svojou dušou a celou svojou mysľou. Amen. Ešte ďalší. Slyšeli jste dobře? Koho máme nejdřív milovat? A druhýho? Svojho bližného ako seba samého.
Amen. Každý den se ptám furt Boha. Ukaž mi ještě v tom víc. Miluj svého bližného. To není jenom tak. To stačí jenom trošku. Buďme si upřímní, stačí jenom trošku. Stačí ti trošku z tohoto světa, že vezme jenom jehlu a kedla to ke kávke. A už si tam. Ale jak zaťuká Duch Svatý a ukáže ti na toto písmo, na tento verš, miluj svého bližného jako sám sebe. Jak? To je něco nad. Bratři a sestry, víte, že na počátku jsme to neměli lehký. A vy se mnou jste to neměli lehký, když nás povolával Bůh do služby, aby jsme stavěli Maranata, církev Maranata Tilt, bo jsme se neznali, mnoho z nás. Peťa, musím říct, bratře, nezlob se, byl tak tvrdohlavý, že nechtěl ani tolik povolit, ale chvála Bohu, podívej se, kde můj bratr stojí dneska. On chválí. On tu stojí se mnou. A proč tu stojí se mnou? Bo Bůh má s ním plán. Bůh má s tebou plán. Bůh má se mnou plán. A dneska spolupracujeme. Já nevím, co bude zítra. Možná nás vyšle do Afriky. Peťo, ale za Afrika. Jo. On to říká dneska. Ale když vyšle Ježíš Kristus Ducha Svatého a řekne mu, Peťo, staň. Già lepralea and Afrika. Já věřím tomu, že mi zavolá, pojď. Byli jsme povoláni. Bratři, mějme lásku mezi sebou. Umějte se těch slabších. Nevyvyšuj sám sebe, bo víte, že náš pastor Tomáš co říká? Vyvyšujte jeden druhého. Je tak? Proč to říká? On ví proč. Mějme respekt jeden před každým. Když vím, že Isak má modlitebnu, haleluja. Když vím, že Peťo chválí, haleluja. Pro koho to dělá? Nejenom pro vás, bo aj pro vás, pro nás. Ale všechno odezdáváme komu? Našemu Pánu, živému Ježíšu Kristovi. Ta chvála a sláva a čest patří jemu. A když on uvidí, že může se spolehnout na Maranata církev Tilt, že bratři a sestry se milujou, bo takto jsem jim zanechal to slovo. A když budeš prosit o to, aby nás to zakořenil v tom srdci, tak pochopíš, co to znamená ten verš. A když vidím, že Kevin je slabší, bratr, s ním mám jiný svědectví. Chvála Bohu, ale dneska je tu. Bůh chtěl, aby tu byl dneska. A když vím, že je slabší a neví kudy kam, a Bůh mě povolal k tomu, že zavolej mu, nebo i já jsem si jeho vybral, a on je slabý, ale neví kudy kam, bo je furt ve tmě, furt chodí tak na kolotočí. OK, žádné Boheho, dám míro prál. Dneska je rovný míry peň. Jeho děti jsou aj tvoje děti, aj on je tvůj Boží dítě. Bratři, pojď do církve, Bůh tě volá. Bůh tě volá do svého domu, aby se zmodlil. A jak se mám modlit? Nech to na Duchu Svatý. Bratře, ako se máš? Dobré. Aj někdy i já jsem byl takový přísný, jako Milan, až ne moc. Ale já jsem řekl Kevinovi, Kevin, už stačí. Už 3krát tě volá Bůh do svého domu. Už po 4. nemusí být. Už po 4. nemusí být. Jen kapky Kevinovi. Už po 4. nemusí být. Dneska máme, každý den máme šanci. Každý den, když ráno tě probouzí Bůh, celý tvůj dům, tvůj manželku, tvoje děti. Staňte, velepte mě, chválte Pána. Já jsem celou noc strážil nad vámi. Tak mu odejdeme přes ten den, co nás probouzí, mu odejdeme mu chválu, čest a slávu. Pokud nemám tu šanci každý den někomu říct,
kolegou v práci, nebo někomu venku, nebo mé rodině, o Ježíšovi Kristovi. Ale víte co, říkám si, že můžu, probudil mě kvůli tomu, abychom mohl se modlit, abych mohl promluvat k němu, aby se mnou měl ten vztah, abych hledal, Bože, kaj sám, kde jsi? Tady jsem, synu, pojď. Já naslouchám a předávám mu prosby, předávám mu děkování a ptám se ho, Bože, co děláš? A odpovídá, chvála Bohu. Když vidím, že Petrik nebo Bajko ještě nejsou tak vyspělí v Kristu, oni hledají, bo chtějí, mají hlad, oni mají hlad. Jako já mám každý den hlad a věřím tomu i z vás, mnoho z vás. Bratře, zde je chléb. Zde je chléb. Tu je chléb. Tady je voda, živá Boha. Živý Bůh, živá voda a živý chléb. Prosím. Ale já nevím, jak se to čte. Čtí. Já nevím. Pentu. Ne. Čtí. Otevři a čtí. Duch Svatý tě bude víc. On ti ukáže to slovo miluj svého bližného. Amen? Poprosil bych, takže doufám, až půjdete ven, že půjdete tím a nebyly to moje slova, ale Boží slova. Nech se oslaví v tomto každý jeden. Nech se oslaví náš Pán, Otec, Syn a Duch Svatý. Bože, děkuji ti za tento den, za tento čas, který se nám věnoval mezi bratra a sestry. Děkuji ti, že jsi pokrmil toto slovo, který se nám tu zanechal. Děkuji ti za Ducha Svatého, který nás vede každý den tvými krokami. Každý den nám dáváš novou šanci, aby jsme se obrátili na tebe, všemohoucího Boha, stvořitele nebe i země, Hospodina, Alfa i Omegy. Děkuji ti za tvého Syna Ježíše Krista, který přijmul výzvu, velkou výzvu z nebe i země, že přišel na tuto zem, oblekl si tělo a šel za mě, za tebe na onen kříž, na onou Golgotu. Tahal za sebou ten těžký kříž. Ale každá jedna kapka krve, která byla prolita na onom kříži, bylo, bratře a sestro, za tebe, za mě. Aby si byl vykoupený, aby si byl spasený, ale hlavně co? Uzdravený. Amen. Tu lásku, kterou má Bůh v rukách, nech nás učí každý den. Abych miloval svého blížného, abych mu byl oporou, i když mu někdy řeknu možná špatné slovo, ale aby to nebylo tak, že to je ode mě, ale aby viděl ve mně Ježíše Krista. Nevidím já Ríšu, nevidím Peťa, nevidím Petrika či Milana, ale vidím Ježíše Krista. Bo můj bratr chce mi dobře. Bo víme, že jazyk je ostrý. Dejme někdy na stranu ten jazyk. A nechme činit našeho Ježíše, Pána Ježíše Krista. Bo někdy peníze nejší otázky. Běž na stranu. Nedělej to. Nedělej to. Právě, že běž Ježíšu Kristu, ty čin. A jestli jsem ta nádoba, kterou si máš mě použít tomu bratrovi, či sestře, či ty rodině, prosím, jsem tu. Ale veškerá sláva Ježíšovi Kristovi. Amen. Bratře, Peťo, můžeš nám zahrát dobrou chválu? Milan chtěl něco ještě říct krátce. Pojď, Milan. Haleluja. Haleluja. Bo v tomto spočívá, bratře a sestry, v tomto spočívá jednota. Bůh nechce, aby jsme byli rozděleni. Jeden tam, jeden tam, jeden tam. Ale aby jsme stáli na poli. Tak uvidíte tyto stoličky, aby byly zaplněny každým božím dítětem. Aby jsme stáli jeden druhému po boku.
aby skrze toho nic neprošlo kam? Pekární brána. Já tě chci vidět, bratře a sestro, aby jsme se potkali s naším Pánem, za jedním stolem, tam, kde? V Božím království. Amen. Bratře a sestry, žehnám každému plné uzdravení. Cokoliv vás trápí, odejzdej to Bohu do ruku. On je ten uzdravitel. Či máš bolestivý srdce, či máš proti někomu něco, běž, omluv se, odmah pes, odel. Jsme jedna rodina. Jsme jedna rodina. Někdy máme dní, minuty, sekundy, kdy chceme činit ze svého těla, ale to není Ježíš Kristus. On je pokoj. Milane, krátce, ideš. Když začnu rozprávať, chcem jedno povedať. Tak jak čítal braček, Božie slovo, ako teta čítala to slovo, že miluj seba, bližného, miluj bližného ako seba samého. Jedno chcem povedať, že keby som nemal Božiu lásku, keby som neprichádzal k Bohu a pýtal lásku Božiu, nemiloval by som ani brata. Aby nezáležalo mi na brata, čo robí. Lebo by som povedal, ja sa musím starať o svoj život. Ja chcem byť spasený. A moja rodina. Ale Božie slovo nám presne ukazuje, že nám záleží na jedné, na druhého. Jeden na druhého. Ale prv musíme vážne prichádzať nášmu Pánovi. Lebo naša láska je sebecká. Ja poviem tak, sebecká. Dneska ťa milujem, zajtra ťa nemusím milovať. Ale Božia láska, keď budeme príjmať od Božej lásky viac, tak budeme vládať, milovať jeden druhého. A čo ešte jedno chcem povedať, že hriechy jeden druhého nevyberajú. To chce iba len diabol. Diabol chce, aby jeden na druhého brata vybral, tak ty si toto. Nie. Boh kvôli tomu nás privolal k sebe, že jeden druhého nemáme odsudovať, ale milovať. Milovať. Jedno slovo také krásne je, jak Pán hovorí, že príď ku mne a ja ti každý jeden hriech zmažem a ti nespomeniem. Tak my nesme od toho jeden druhého vybrať ten hriech. Lebo keď Pán Ježiš Kristus povedal, že ja ti zmažem všetko a ti nespomeniem, tak my nesme od toho, aby sme jeden druhého súdili, ale mali milovať a podvihnúť, potlačiť, ísť ďalej. Amen. Vážne chcem vám žehnať, v mojom srdci vážne je taká, cítim oheň, nemôžem, ale tak tlačím dlho. Chcem jedno povedať. Poďme všetci k Bohu. Poďme všetci k Bohu, otvorme srdce pre Pána a povedzme, Páne, Ty lej Tvoju lásku do mojho srdca. Halleluja. Halleluja. Ďakujem Pánovi. Amen.
Aleluja. Aleluja. Chcem vás opýtať brata Izaka za tento krásny deň, nech ukončí a nech je všetko tak, ako Pán chce na jeho slave. Amen. Aleluja. Ďakujem Ti, Pane moje, za tento čas, ktorý si nám požehnal a že sme sa mohli stretnúť, Pane, v Tvojom mocnom mene Ježiš Kristus. Zvelebujeme Tvoje sveté meno a ďakujeme Ti za tento oheň, ktorý nás je až na veky vekov. Ďakujeme Ti za Tvojho Ducha Svätého, lebo si ten, ktorý si až na veky vekov. Žehname, Pane môj, a je túto zbierku, Pane, všetkých ľudí, Pane, ktorí prispievajú do Tvojho Božieho kráľovstva, Pane môj, nech dávajú, Pane, celým srdcom, koľko sú hostno, Pane môj. A ďakujeme Ti, Bože, už vopred, pretože žehname každého, ktorý prikladá do Tvojho Božieho kráľovstva, Pane môj. Či to je jedno, Pane môj, nech je to dané iba s celým srdcom. Ďakujeme Ti, Bože. Pomodlíme sa a poďakujeme, tak ako je napísané, ako nás naučil Pán Ježiš Kristus. Modliť Bohu. Oče náš, ktorý si na nebesiach. Posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás všetkého zlého. Lebo Tvoja je sláva i moc na veky vekov. Amen. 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 Bratři, sestry, příští